Takže je tady zahajovací dvojice, Lorena 3 a Lucie Malmerová. Trasa 3, 4, 7, AB, 9, 10, 11 a 13. Tereza Svobodová půjde dvakrát o rozeskakování, nejprve tedy skaly Monte. Další dvojice cíly také ve stresných vodů, ale čas je 46.51 a to stačí na druhé místo prozatím. Kateřina Svědálková a Leona 4. Do Třetice bezchybné rozeskakování, čas byl 49.31. Tady musíme počkat, protože poslední startující bude Tereza Svobodová a Terry C. Tereska už jednoho koně měla, to kalibu, čase 46.51. Já ještě doplním, že pátou dekorující bude Eliška Snedlová a Evita 11. No a další soutěž bychom měli otevřít 9. Devátá hodina raní bude úvodním hvizdem pro druhou soutěž dnešního dne.
Vstupuje poslední dvojice Tericet a Tereza Svobodová. Zatím stále vede Lucie Vlnerová časem 44:54. Čas velmi dobrý, ale bohužel jedna chyba na kontě dvojice Tericet a Tereza Svobodová, což je radí na čtvrté místo výsledkové listiny. Takže dobojováno dekorování elitní pětky, samozřejmě čtyři dvojice, které šly do rozeskakování a k tomu Eliška Asnerlova s Evitou 11. No a jelikož představa bude dlouhá, to znamená, že opravdu start druhé soutěže bude tedy v 10 hodin a 9 hodin. 9 hodin a 15 minut.